chábrovka. Ne, fakt chábrovka. Anna Borošová, chodící sebevědomí s dudama. Neskutečná nářezačka. Ví, kam dýchat. Ví, co dělat. Jak chodit. Jak často meditovat. Ví prostě absolutně všechno. Já bych na ně netočil, ale chábr přestal točit, nebo skoro netočit, tak prostě se musím vozit po někom jiným. To je takový můj osobní problém. Já jsem si vždycky myslela, že vizualizace je něco ezoterického, co vůbec nefunguje, ale ukázalo se, že jsem neměla pravdu. Vizualizace je snad používání představivosti, ne? Nebo že tak nějak? Jsem byla celou dobu na omylu. A dneska bych ráda mluvila o tom. Holka zlatá, prosím tě, jestliže chceš dělat motivační videa, úplně první věc, nauč se něco o zlatým řezu. Jo? Třetinovej řez, pum, neseď někde, že to vypadá, že ta kamera je pučená a ty se snažíš tam nějak dohlídnout. Asi jako kdybych já tady za svým počítačem seděl takhle a snažil se být hrozně seriózní. To fakt nebude fungovat. Tohle fakt nebude fungovat, věř mi. Tohle nebude OK. Tohle není dobrý. Pro boha, lidi, kteří chtějí motivovat, by tak nějak jako měli být sami vzorem té motivace. Víš, jako aspoň trošku přehled, aspoň trošku náhled, aspoň nějaký, aspoň minimální znalosti. Tohle je jinak level under checkload, pod checkloudem. To je level chábra a podobně, to je zlo. Jak jsem to zjistila? Jmenuji se Anička, jsem na self-improvementu už přes rok. A furt to nepomáhá. Člověk, který je na self-improvementu a představuje se zdrobnělinou. A pomáhá mladým lidem s jejich vlastním seberozvojem. A to hlavně s jejich duševním zdravím. Takže já jsem na začátku svého self-improvementu ve vizualizace nevěřila. Přišlo mi to ezoterický, jako něco, co prostě dělají modrovlasní holky s piercingem v nosu. Přišlo mi to takový... No, máme tady škatulkování. Pozor, barvit si vlasy a mít piercing v nose je špatně. A co tetováš? To je jenom pro hloupý lidi, že? Blbý. Jenomže já jsem konzumovala hodně kontentu od Hamzy. A ten začal mluvit o té vizualizaci víc a víc. A říkala jsem si, tyjo, tak... Ale víš co, když jedna trubka kouká na druhou trubku, která si myslí, že ví všecko o trubkách. Prozatím, jako ta rada pomohla po každý, tak na té vizualizaci asi něco bude. Tak jsem se rozhodla taky vizualizovat. Já už chápu, ale co měnil chábr tím, když říkal měj výrazný hlas. Protože aktuálně... Aničko, já mám potřebu si tě chtít zesílit. A druhá věc je, já mám potřebu jít utíct tady na svou toaletu a tam se aktivně věnovat průjmovým záležitostem. Zkusila jsem to párkrát a nic se nestalo. A náhodně dlouhou dobu jsem na to zapomněla. Ale před pár měsícema, asi před dvěma měsícema, tak jsem znova začala vizualizovat. A dala jsem si za cíl, že tenhle kanál bude mít do konce května 300 odběratelů. Skvělý cíl. Kdyby si zdala cíl, že do konce května budeš mít 3000 odběratelů. Dobře, to by možná bylo pochopitelný. Před 5 dny do konce května. Můžu vědět, jak si doslova a do písmene tento měsíc zvládla vydat video s cílem na minulý měsíc? Dává ti to logiku? Jak si v červnu zvládla vydat video s motivací pro květen? To je dost hustá prokrastinace. Já bych čekal, že kdyby si řekla do konce června nebo do konce července budu mít určitý počet odběratelů. Ale řekla jsem si, že 2 týdny zpátky budu mít tolik a tolik odběratelů. Je fakt hustý. To ne, že ne. Vizualizovala jsem... Jo, jak to vidím v chatu do konce května 2025, tak to jo. To možná byla i střízlivý předpoklad. 323. Jsem si úplně přesně, jak otevřu ten počítač, jak půjdu na to YouTube studio a tam budou...
tam bude nic, protože za 300 odběratelů nedostaneš ani congratulation za první tisícovku. V tom panelu, tam bude prostě na tom panelu těch 300 odběratelů. Wow, jasně. A ono se to opravdu stalo. Opravdu jsem to do konce května stihla. A to jsem si říkala... To jsem si v červnu říkala, že je to blbost. Tak to mohla být náhoda. Jako mohla to být náhoda, jsem si... Dobře, jasně, mohla to být náhoda, moment. To asi bude náhoda. Spíš nešťastná nehoda. Si říkala, ale zároveň jako vizualizovala jsem si to velmi často. A tak jsem si chtěla... Hele, víš, tady je vizualizace zbytečná. Stačí dělat krapet kvalitnější content, krapet lepším zvukem, nehrát si na guru, kterým nejseš, a hrát si na to, co je ve tvém věku běžný. Prostě být normální člověk. I když pravda je, že dneska je většinou funkčnější vsadit na tu cringe notu, ale toto je divně a málo cringe. Chtěla jsem vědět, jestli to byla fakt náhoda, nebo ne, a jestli vůbec ta vizualizace teda funguje. Takže do konce června dáme 400 odběratelů, Aničko, já ti k tomu možná pomůžu. A tak... I když ani u chábra to nepomohlo, takže spíš ne. Tak jsem to zkusila znova s jinou situací, která se stala před pár dnama. Měla jsem mluvit na Aleně o svém idolovi 5 minut. Prostě připravit si nějaký povídání, použít nějaký slovíčka a měli jsme to, věděli jsme to asi 2 týdny dopředu. A já jsem asi týden předtím, tak jsem si začala vizualizovat úplně přesně tu situaci. Kde sedím, jak držím oční kontakt, jak mluvím, jakým tempem mluvím, jaký slovíčka používám a že mi to vyjde přesně na 5 minut, že dostanu pochvalu, jak to bylo bezchybný, jak to bylo perfektní a za jedna. A samozřejmě přesně to se stalo. Tohle jsem si představovala. To si asi představuje každý, víš, když máš nějaký úkol splnit, tak si fakt jako představuješ, jak to zmákneš. To bych řekl, že je docela normální věc v životě. Alias, a taky se tomu občas říká příprava na tu situaci, nejenom to představování, ale i ta příprava. A v tomto případě to prostě byla příprava. Představuju si, jak mluvím, co říkám, jakým tempem, na koho se dívám, to všecko je příprava. Chápeme se. A ono se to opravdu stalo. Na stejném místě seděla jsem stejně, držela jsem oční kontakt a jediný co, tak jsem začátek trošku pokazila, ale zbytek byl úplně stejně, jak jsem si vizualizovala. To je skvělé. Dokonce i ta přibyla pochvala, já jsem prostě potřebovala nějakou validaci, tak jsem si vizualizovala, jak dostanu pochvalu, jak to bylo skvělý. A ono se to fakt stalo. Takže já jsem si začala říkat, že ta vizualizace není kec, že to nakonec opravdu funguje. Hele, když chceš, tak funguje i placebo. Stačí tomu věřit. A je to hrozně inspirující se zamyslet nad tím, co si vlastně můžu vizualizovat a čeho můžu dosáhnout. Já jsem si zkoušel několikrát vizualizovat lightsaber, nedopadlo to, furt ho nemám. Ale dostal jsem zánět spojivek. To by s tím mohlo být spojený. Light, víš? A jediný co, tak stačí nad tím přemýšlet dost často. Představovat si to několikrát denně, nebo jenom několikrát týdně. A opravdu se to stane. Dovedli si představit, kolik by bylo odžití na světě, kdyby stačilo si představovat, že se něco stane? Doslova, by jsme byli v karmickém pekle. A pokud mi ani teďka nevěříš, tak já to podám velmi slušně, ale co se stane, když myslíš na něco sexuálního? Můj pipík dostane rigor mortis. To je taky vizualizace. Takže tady máš jasný důkaz, že ty vizualizace... Každopádně to, že můj pipík dostane rigor mortis, mi nezaručí styk. Pokud se nebudeme bavit o rukách. Vizualizace prostě funguje. Takže hrozně mě to inspirovalo právě se zamyslet nad tím, co bych si mohla vizualizovat a čeho bych mohla doopravdy dosáhnout. Vizualizuj si hromadu zlata, schválně, za jak dlouho to přijde. Dám ti malou nápovědu. Nikdy! Ale abych toho dosáhla, tak musím být konzistentní a je dost jednoduchý na vizualizace zapomínat, protože jsou tak rychlí,
tak jednoduchý. Doslova vizualizace je používání vlastní fantazie. OK. Že je prostě jednoduchý je neudělat. A tak mě napadlo začít používat Habit Tracker. To není nic jiného než kus papíru, kde jsou jména návyků, čísla dnů a každý den, co to splníš, tak si to odškrtneš. Hele, po posledním beforeu úplně vidím ten Habit Tracker u Snakese a u pana Lunatic. Lajna, hotovo. Druhá lajna, hotovo. Třetí lajna, aha, na to bych zapomněl. Hotovo. Čtvrtá lajna, tu už máme za sebou, hotovo. Pátá lajna, to si nechám na večer. Ale důležitý je, že když si to neočkrtneš, tak se budeš cítit blbě. Trošku takový blbý pocit, že jsi to neudělal nebo neudělala. A to je právě to, co tě donutí tu činnost udělat za každou cenu. Někdy ti do toho prostě vleze život, někdy to nepůjde. Ale dost často máš tu možnost, máš ten čas a právě ten blbej pocit je donutí tu věc udělat. Pokud chápu, denně si minutu vizualizovat. Můžeš mi říct, jaká situace by se mohla stát, aby jsi nenašel minutu na takovejhle habit, takovejhle návyk? Jaká situace, i kdyby člověk upadl do komatu, hele, v rámci komatu je celkem, myslíš, že po celou dobu komatu vizualizuješ. Jo? Co by se muselo stát za životní situaci, abys minutu, což je 60 vteřin, nedokázal sedět? Dobrý dudy. Ale ještě bych to měla zmínit jednu věc. Oni ty vizualizace fungují i naopak. Můžou být pozitivní, ale i negativní. A ty negativní taky fungují. Jo, Van Gogh a jeho ucho. Tak dlouho myslel na to, že mu ucho upadne, až mu upadlo. To je třeba příklad mých spolužáků, který se vždycky před testem můžou nervově zhroutit. Vždycky, ježiš, já to nedám, tohle jsem se neučil. Ježišmarja. Tak to bude spíš tím, tohle jsem se neučil. To nebude tou negativní vizualizací, to je tím, tohle jsem se neučil. Pro boha Aničko. Mimo toho, že sedíš ve strašně špatném záběru, zkus použít mozek jinak, než jako výplň pro dukinu lebeční. Já tomu vůbec nerozumím. A vsadím se, že se jim v hlavě odehrává ta situace, že jim učitelka dá papír, a oni absolutně nevědí, co se s tím má dělat. Tak jasně, když se neučil, že? Paní učitelko, mám se tam aspoň podepsat. Ne, Pepíku, ty nemusíš, to by dávám pětku automaticky. A on se to tak opravdu stane. Takže ty vizualizace jak nečekané fungují naopak, ale můžeme ty negativní využít k našemu prospěchu. A jediný, co stačí udělat, je zeptat se. Takže vlastně druhá světová skončila v návaznosti na to, že všichni měli negativní vizualizaci odžití Adolfa. A on jim vyšel vstříc. OK. Dostatečným předstihem. Kvůli čemu bysme to mohli pokazit? Kvůli tomu, že jsem se neučil? Dobrý nápad, vizualizace, jdu se učit. Kvůli čemu bysme ten test mohli pokazit? Je to kvůli tomu, že jsme to nestihli? To je něco, jako kdyby v rámci normální práce mi klient řekl, za měsíc potřebuju ten katalog hotovej. A já tady měsíc seděl a říkal si, to nedám, to nestihnu. Bum, za měsíc se stalo co? Negativní vizualizace, nedal jsem to a nestihl jsem to. Aha. Wow. To znamená, že opravdu zafungovala negativní vizualizace a já jsem si přivodil to, že jsem to nedala nestihl. To je blbost, viď? Že jsme si blbě rozvrhli práci, nebo že jsme si blbě přečetli zadání, nebo že jsme přeskočili tu jednu kapitolu. A nebo že jsme se na to úplně vybodali. Je fakt dobrý zamyslet se nad tím, proč by ta věc nemusela vyjít. Protože pak jsme připravení a nejsme překvapení. Jo, je lepší být připravený, než překvapený. Takže co? Běž se naučit a neřeš vizualizace. Prostě šprtej. Nerozumíš tomu? Běž za někým, nech se doučit, nech si to vysvětlit. Nečekaný návod, co? Napisem kuky vizualizace fakt nepomůže.
Na písemku se prostě musíš našprtat. Takže fakt doporučuji dělat obojí. Jasně. Hele, takže nauč se a představuj si, že to dáš. Pak se stane co? Super překvapení. Nedáš to. Tak ty negativní, tak ty pozitivní. Dej si to do habit trackeru, a ti sem hodím foto, jak vypadá ten můj. Ať se inspiruješ. Udělej si ho. Počkej. Prosím. May, June, July. Visualizations. Bedtime. OK. Tohle je Habit Tracker. Nejpokročilejší aplikace na Apple Store. Udělej si ho a už dneska začni vizualizovat. Je to fakt. Je to něco jako meditace. Kompletně ti to mění život ve všech oblastech. Funguje to na všechny oblasti a zabere to pár vteřin. Hele, a není jednodušší prostě jít a udělat to, než si o tom škrtat čárky? Víš, jako půjdu cvičit. Dělám si čárku a budu dělat, že jsem cvičil. Nebo si prostě půjdu zacvičit a každý den se to takhle naučím. A potom nejede vlak. Co? Možná pár minut, záleží na tom, jak ti to vyhovuje. Mě třeba vyhovují vizualizace tak na minutu. Chápu, aby to nebylo úplně moc náročný. Uf, to jsme se zapotili za tu minutu. Tolik náročných představ. Nemám ráda třeba 5-vteřinový, to je prostě takový o ničem. A zároveň nemám ráda třeba 5-minutový, protože pak už nevím, nad čím mám přemýšlet. Takže experimentuj, hledej ten ideální čas, jak dlouho. Háničko, nestává se ti, že když venku fouká, ty vidíš bez čepičky, že slyšíš divný hvizdání a houkání? Dlouho ti to vyhovuje, jak dlouho se zvládneš soustředit a jdi extrémně do detailů v těch vizualizacích. Úplně exaktně si vybav tu situaci, kde seš, co děláš. Jak dostáváš tu 5, protože ses naučil. Ano, přesně. Jak to tam vypadá, co slyšíš. Fakt extrémně do detailů. To je neuvěřitelný. Už to bude fungovat. Takže máme veliký štěstí, že náš mozek, na rozdíl od malých dětí, tak když mu něco řekneš, tak on to opravdu udělá. Prosím, vysvětlení, žádám si vysvětlení. Musíš věřit v to, že to vyjde. Furt si nedokážu představit tu situaci, že se na písemku neučím, potažmo nedělám svoji práci, ale představuju si, že ji mám hotovou, nebo že jsem dostal jedničku z testu a fakt ji dostanu. To je absolutní nesmysl. To je absolutní blbost. Je to takový, zní to trošku ezotericky, říkám ti, že tady musíš v něco věřit. Jo. Musím věřit, že mě vylejou ze školy, protože jsem se blbě vizualizoval. Ne, protože jsem se neučil. OK. Ale jakmile to nějaký smysluplný cíl, jakmile to není cíl třeba, že příští měsíc budeš miliardář. Jo, nebo příští měsíc budeš mít aspoň 350 odběratelů, Aničko, že? Jakmile je to něco smysluplného, co opravdu můžeš zvládnout, tak se to opravdu stane. Ne, nestane. Takže věř v ten proces. Hele, pokud budeš věřit, stane se kulový. Pokud budeš činit, konat a fungovat, tak se něco stane. Ne vždy je úspěch zaručen, to je celkem jasný. Ale jestliže budeš věřit tomu, že do konce života budeš miliardář a neuděláš pro to nic, tak tím miliardářem nebudeš. Jestliže nebudeš řešit, kolik máš peněz na účtu, ale budeš makat a budeš fungovat, tak je pravděpodobnější, že tím milionářem budeš bez nějaké vizualizace nebo miliardářem. Záleží na tom, jak se ti podaří se chytit. Že makej, neobkecávej to, nevymýšlej výmluvy, nevymýšlej blbosti. A až budeš mít reálné věci, tak si představuj, co s něma. OK? Zůstaň konzistentní. A ještě nakonec, jak jsem tu zmínila to duševní zdraví, tak spoustě lidem dělá na self-improvementu problém nějaká závislost. Možná asi takový případ taky. Dělá ti problém nějaká závislost, možná ti ani nepřijde. Jsem úplně nejvíc trapně závislej, třeba na dihydromonooxid. Pravidelně konzumuju, nedokážu se bez toho obejít. Dihydromonooxid mi doslova do písmena likviduje život.
Potřebuju to každý den, několikrát. Neobejdu se bez toho. Další co? Dioxid. Další věc, která mě pomalu, ale jistě odžívá a přesto ji pravidelně používám. Funguju na ní. Nedokážu si představit jeden jediný den, díl jak 5 minut, bez dioxidu. Zkoušel jsem se toho zbavit. Ne, nejde to prostě. Nejde to. Nejde to, nedokážu to. Ptal jsem se na to svých přátel, jestli je to normální. Dihydromonooxid a dioxid, tyhle ty dvě látky, jestli je normální konzumovat pravidelně. Někteří mi řekli, že neváhají se předávkovávat do extrémních případů. Zhluboka nabírají si plný kapsičky toho. Užívají si to. Já si myslím, že to je špatně. Já si myslím, že lidstvo by se mělo vizualizovat na formě nehmotných částic, které nepotřebují tyhle ty trapné chemické sloučeniny ke svému fungování, ke svému životu. Teď je to jenom hloupá závislost. Prostě je to jenom tady daný, že si myslíš, že potřebuješ tyhle ty látky. Prostě si jenom řekni, představ si, že je nepotřebuješ, budeš skvělej. Já to zkouším celý život, nejde to, fakt to nejde. To k tomu mám tyhle ty dvě vejpky. Hej, neskutečný nářez. Pravidelně DL-ko a MTL-ko. Stejně jsem na tom závislej. Prostě do mrtě, jsem vyřízený. Fakt si nedokážu představit den, kdy dihydromonooxid není u mě na stole někde, nebo prostě jo, nedokážu si to představit. Přijde tak škodlivá a třeba si jenom vymlouváš, že to není tak špatný, že to je pro relax. A nebo s ní dlouhodobě bojuješ, tak v jakémkoliv případě, pokud máš zájem o moji e-knihu zadarmo, kde jdu extrémně do detailů závislostí, ukazuju ti tam metodu, pomocí které jsem se zbavovala asi 5 závislostí, tak pokud o ní máš zájem... Já vám ukážu jednu úžasnou závislost, jenom co tahle ta holka sklapne. Napiš mi na Instagram, co vidíš na obrazovce a já ti co nejrychleji pošlu. Díky. A na závěr, dělej tu těžkou práci, i když se ti zrovna nechce. To je jak chábr. Dělej, co se ti nechce, dělej, co nemáš rád, Aničko. Takže v 9 letech jsem byla závislá na pornografii a... Jo, není to trochu pozdě? Není to nějak jako, že víš... Když si říkám, že jsi dost stará na to, abys chodila i do práce. OK, lidi, obecně, neposlouchejte takovýhle blbosti. Lidi, kteří jsou uzavření, nevýrazní, bez nějakého většího sebevědomí, vytvářejí ostatní podobný troly bez sebevědomí, ale s vizualizací, že mají sebevědomíčko a že fungují. Hele, prostě, hejbej se, neseď na místě, nehrej jenom hry, ať nepropadáš depresi, funguj, snaž se být v co největším, řekl bych, rozptylu zájmu, nezajímat se jenom o jednu věc, fakt být zvědavej, koukat po svým okolí, koukat po tom světě, nasávat informace, neřeš vizualizace, vizualizace ti nikdy na písemce jedničku neudělá, připrava ti tu jedničku udělá. A jestliže si budeš vizualizovat jedničku, dostaneš 4 a budeš brečet, že známky jsou nefér, tak seš jenom tak trošku vymaštěný sádlo. Rozhodně, prosím, takové věci fakt neberte vážně. Ale Aničce, dejte odběr, like a sdílejte její videa, ať má radost. Rozhodně na ní nebuďte toxičtí, nebuďte na ní zlí, nezaslouží si to. Ale stejně jako chábr by potřebovala trošičku prokouknout do světa. Kde to je jinak, než že poníci, papaj motýlky a prděj duhu. Loučím se s váma.